No, hezky. Jo. Drž se, netočí si ti hlava. Drž se. Já už bych zvracela. Mami. Mám to zastavit? Aha. Zastav. Tak kam teď? Teď na tu stranu zpátky. Rychlej. Ať se ti netočí hlava, drž se pořád. Pomalý. No tak. Pre rychle, pomalý. Jo, rychlejší. Pomalý. Jo. Zastavit. Jo. Zastavit. Co říkáš? Jo. Je, u něho pítej. Šup a vylez. Mami, já jsem školou. Chytaj mě, mami. Mami, ruku mě dělej. Tam jak si bahno, nebo co je? Štěpaj mu umyl skluzavku. No pojď ještě. Čau. Čau, no. Holčička se tě bojí. Pojď na koně. Jedu na housečku. Tak běž na houpačku. Ale tu spadneš dokrát tak dozadu, tam není opěrát. Tak mě Předej. No, ale ne tak. Tak, šup. Nahoru předej. Šup se. Budu tě houpat, jo? Šup. A drž se. Ať tátě v ruku. Pomalý. Nekopni mě. Jak je letadlo? Mami, já jsem jak letadlo. No to jo. Tatík. A nespadneš dozadu, na tu se hlavou dopředu.